Zdravím lidi a vítejte u dalšího unboxingu. Tentokrát je to Yakuza 6 The Son of Life After Hours Premium Edition. Yakuza 6 The Son of Life After Hours Premium Edition. Tohle je velice pěkná edice. Bohužel tato edice je vyprodána. Ale pokud byste ji chtěli získat, tak stále v tuto chvíli na Seneze běží soutěž až snad do 29. dubna, kde stačí něco hezkého napsat do komentářů, je tam přímo napsáno, co hezkého tam máte napsat. A pokud budete dostatečně olajkovaný, tak máte šanci vyhrát právě tuhletu sběratelskou edici, kterou vám ukážu. Ne, tohleto video není sponzorovaný, jenom jsem si říkal, kdybyste ji chtěli, tuhletu edici, tak je to asi nejlepší způsob, jak ji získat. Mně se líbila už právě z takového toho náhledu, který jsem ji viděl asi před rokem, což se teďka v tuhletu dobu tak nestává, že sběratelky jsou oznamovány tak dlouho dopředu, většinou jsou oznamovány tak 3 měsíce před vypuštěním hry samotné. Ale mně se právě líbilo, co to nabízí. Zároveň se mi docela, ačkoliv jsem nehrál Yakuza sérii, tak se mi docela líbil právě návrh této hry z traileru a vlastně z všechny možnosti, co tam můžete dělat, protože skoro se zdá, že je to nějaká ultimátní hra, ve které je možný úplně všechno takový, no řekněme v tomto případě GTAčko, myslím si, že scénky nebudou naštvaný, protože zároveň i distribuju GTAčko. Tak první věc, která se tady na nás směje, která na nás tady kouká, tak je PlayStationová verze, což samozřejmě tuším je jediná verze, Yakuzy. A já tady můžu otevřít. V tuto chvíli je stále dostupná nějaká artbooková edice, pokud máte zájem. Já se dostanu tedy dovnitř. Tram tada, otevřu a tady máme pouze disk. Nic speciálního, žádné hezké jiné věci. Co si tady můžete všimnout, tak je tady dítě a to bude hrát takže roli, je tam i simulátor víceméně starání se o dítě. A další věc, kterou tady máme, tak je Yakuza 6 The Song of Life Essence of Art. Pokud se vám zdá v tomto záběru něco divného, jako kdyby se nějak věci změnily, tak to vůbec není kvůli tomu, že jsem zapomněl natočit tuhletu část artbookem, takže se na to můžeme kouknout. Tady, v tomto případě, hnedka ze začátku vidíme samozřejmě autory a potom nějaký pěkný kresby, což je hlavní věc tady tohle, že to spíš vypadá, jako kdyby se někdo snažil nakreslit části hry po tom, co už byly udělané, a ne tak jako, že návrhově, tak jak mnohdy artworky vidíme, což si myslím, že je mnohem lepší řešení, což by to mělo být to, co by možná artworky hlavně měly být. Už tady jsou nějaké tetování, další věci v tom krásném docela Yakuza stylu. A teprve v další části tady vidíme vlastně už věci ze hry, jako modely našich hrdinů či nepřátel. A to jsou už 3D modely a v tomto případě už to je jako zachycený opět ze hry, že to nejsou tolik návrhy charakterů, spíš jak to opravdu ve hře vypadá a ukázky toho, takže jako kdybychom se spíš chtěli s tím seznámit. Víceméně to opravdu zachycuje tedy to art. A ne, není to úplně to, co je klasicky, říkám, artbook, kdy většinou se ukazují věci, jak se vlastně přicházelo k tomu. A pak tady ještě jsou tetování, náhled, a pak už jenom renderovaný lokace a potom selfiečka, což je skvělý. A tahle edice je After Hours, což jasně tak nějak indikuje, o co tady půjde, protože půjde o chlast. Tady máme Made in China, podtácky. Takže já bezpečně otevřu, abych nepoškodil tyto krásné podtácky. Jsou celkem standardní. Ano, jsou celkem standardní korkové. No, úprava nahoře mi přijde celkem, abych se přiznal, trochu laciná, takže se obávám, že bych je asi moc nepoužíval, protože se zdá, že to je jen nabarvený karton a v tomto případě by se mohly takhle poškodit. A já tady vytáhnu The Song of Life. Nejdůležitější část, kvůli které se mi to hlavně líbilo, tak jsou, protože je to nestandardní a já mám rád nestandardní věci ve sběratelkách. A to je tohle. Už se tady dostanu. Dobře. Doufám, že to není přidělané páskou a zdá se, že jestli je, tak je to přidělané páskou na... Ne, není. A tady jsme uvnitř. Jsou tady skleničky. To je takové těžké na výjmutí. Takže tady je druhá sklenička,
a byl jsem tam informován, že by měli mít nějaký 280 ml, ačkoliv skoro nemám pocit, že by se tolik mohlo vejít do takovéhle skleničky, ale to je pěkné. A tady, nejúžasnější to věc, jsou, říkají tomu ice stones, ledové kameny, ale také se tomuhle tomu říká whisky stones, což jsou vlastně věci, které narvete do mrazáku, ono to získá teplotu pod nulou a následně si to dáte do pití, aby vám vlastně, je to kvůli tomu, abyste mohli chladit vaše pití, ale zároveň ho neředili. Takže tady máte, můžete hezky šutry název toho. Myslím si, že by měly být aspoň 4 v případě, že přece jenom do skleničky se většinou dávají 2. A tady v tomto případě jsou 2 pro 2 skleničky. Takže to znamená jeden šutr na skleničku, což je možná trochu málo. Ale tady v elegantním sáčku, abyste mohli podávat svým hostům předtím, než je pravděpodobně brutálně zabijete, nebo předtím, nebo když si s nimi budete dohromady hrát tady jakuzu. Takže děkuji za vaši pozornost, zatím se mějte a čau.